6000 svazků severských autorů, které často v žádné jiné knihovně nenajdete. To je knihovna Skandinávského domu v Dejvicích. Skandinávský dům je severské kulturní centrum, které pořádá severské akce v Praze a v Brně a provozuje taky knihovnu severských literatur, která je unikátní tím, že to je vlastně jediná veřejná knihovna, kde si návštěvníci mohou půjčit jak knížky v severských jazycích, v originálech dánsky, finsky, norsky, švédsky, tak i spousta překladů do češtiny. Skandinávský dům pořádá i řadu kulturních akcí, přednášek nebo promítání. Takovým tradičně úspěšným projektem jsou severské filmové čtvrtky, kde můžete každý první čtvrtek v měsíci zhlédnout v kině Ewald nějaký ze severských filmů, který ale není dostupný v běžné distribuci. Na začátku února je to hned několik zajímavých akcí. V sobotu 3.2. to bude cestovatelský podvečer, naše tradiční akce, která představuje severské země z pohledu cestovatelů. A vystoupí tam geograf Jiří Lehejček, který vezme návštěvníky na výpravu do Grónska a na Špicberky. Na 6.2. bych rád pozval všechny nadšence do cestování a polárních výprav na loď Avoid, kde budeme mít unikátní čtení z Nansenových deníků. Únor se ale ponese především ve znamení Dánska. Od 7. do 21. se totiž koná týden dánské literatury. Přijedou dva zajímaví hosté, dánský autor Petr Hek, který je asi nejslavnějším dánským autorem současnosti, a básník Knut Steffen Nielsen. Budeme promítat filmové adaptace v kině Ewald, bude gastronomicko-literární akce Eat and Read Danish a další zajímavé aktivity. Více informací o všech akcích najdete na webových stránkách skandinavskydum.cz.